číslo 2, aby nám neodkladně zahájil utkání. Navíc číslo 2. Mezi Mostem a Sigmou Olomouc. Jedem, jo, od začátku, pojď! No, ještě Matěj se providěl. Hráček, vítaj Nikové. Kajo, zkuď to. Pojď ale, pojď. Ale na to. Nikolás to kopne, Nikolás! Honzo, Nikolás! Kajo, teď Kubovi, pojď ale, rozběhnem to, pojď! Hráče! Kubo na zadní tyč! Hráče! Trnák! Trnáčka vzadu! Ziku, zkus na to! Nesmí! Kaja, zajček má! Pojď ještě, musíš to mít. Naběhni mu někde ty. No! Pěkně kluci, jste si dali. Jareni, výborný. Dobrý. Jareni. Ale zase, Jareni, zkuste si domluvit, jo, říct dej, nebo uděláme to nějak, vy nemluvíte spolu. Co bráchové, tak spolu nemluví. Hoď telepaticky. Kluci, jste mi rozlišovák, když hrajete v modrý, oni tam hrajou modrý s modrýma. Mají žlutý drezy pod tím, proto jsme jim nechali ty bundy, jinak by měli drezy. Oni mají žlutý drezy naši, ale některý mají bundy, protože jim je zima. Proč mají všichni bundy? Jo, ale to je kvůli tomu, že mají rozlišováky, jak vyhrají v dresu. Jo, oni nechtějí, aby byli mokrý, když bude pršet, tak budou mokrý a nebudou mít čím hrát potom. Já ti vůbec nerozumíte. Kdyby neměli rozlišováky, tak hrajou ve žlutých drezech. A ty bundy mají, proto mají, že ty mají ty rozlišováky. No já myslel, když si sundají rozlišováky, tak budou hrát v modrých bundách, ne? Tak si sundají, no. Nevíš, jak to myslím? Jo, taky sundají. Jo, já jim nechci sundat bundy. Já jsem jenom chtěl rozlišováky, když jsou modrý. Ne, protože tam hrajou modrý. Ne, tam hrajou modrý, hrajou bunda. Jo, a ještě tohleto. Pojďte. Niku, hráče! A prší. Vyškej balón! Honzo, nemáš hráče! Ach jo. Kdyby jsem házil já, ale na sám, kdyby jsem Vrém! Pustí to tam! Nebují! Jde to! Už jste střídali? Popravdu jste střídali? Střídáme jeden, to si běžte. Pane Podešník. Pojďte si dáme rozlišováky, jo? Sundejte rozlišováky. Sundejte rozlišováky. Veteráte sundá. Marek, sundej si rozlišovák. A kde máš bundu, Máro? To byla táta. No, No, sundej to. mají táta. Protože potřebuji rozlišováky. Tam máš nějakou mikinu. Pojď, tady máte dešník, já? Pojď. Ty máme, já to nemůžu. Marek, to dělá tátu proti bundu. No, Luky. Mati, pojď po dešník. Mati! Můžu taky režimát. No, ty to určitě zadní. Adam, taky!
Veno, zkus na to vystoupit příště. Honziku. Přes tebe. U toho tam chceš, abys to blokoval, ty míče tyhle. Pojď míče, dělej. Jaroušku, tamhle to je Jirky flaška. Tamhle, ta stříbrná, zlatá teda. Nebo tvoje. Honzo, Jo, dobře. Ježiš, já vůbec netočím fotbal teďka. Pojďte na hráče. Neprší. Dobře, Ondra. No, Ondry. No. Je! Šup! Dobře, kluci. Pěkně to bylo. To bylo hezký. 3 góly, ne? Sledujte fotbal. Tak pojď. Nej. Pojď. Dávej. Díky. Jdeš na bránu. Střelba to už má být střelbu. Velký tečka. No, tady máš velký. Tečka je tam. No! Ale vlastně tě těhnu nahrávej. Ondro, záda neopátil, stáni to na střed. Ale jsme udělali si jako dobrou ránu, to si tam nepůjčil. Ale já jenom koukali. Pojď tam, Ondro, pojď tam. Pojď. Jaj! Ondra na ně. Máš ho! Dobře, Ondra. Pěkně ho odstrčil. Pojď ještě. Získáš balonce. Ta Vítka, ale mi ovládá jako míče. Ovládá. Jo, vstupuj ty míče. Pojď, Luky. Luky záda. Proč? Kluci, běžte dál od té lajny. Aha, já jsem Šup všichni. A jste v záběru, přesně tak. v záběru. Pojď na to, Páťa, máme dlouhý. Víťo, dostání to do šířky. Tam, Páťo. To už je Páťo, viď? Je nádhera. dohodil by ještě dál. Aj, škoda. Placku, lehce, neblázni. Když na druhou bránu, tam do konce hřišky. Já jsem vršet, já jsem byl na Spartě, já jsem to přestřel. Ono se to trhá, aby mohlo být slunko. Co vy na to? Já doufám, že jo, tam je to trochu roztrhaný, no. Ale ty mraky jdou takhle. To trhá, tam, tam je to úplně černý. Páťo. Ondra. Pojď dolej. To jsme si říkali. Tak, super. Mrá. Víťo, nečekej! Víťo! Ten míč to by nedojde, ty musíš proti. Ano? Jak se zvedla. Jak jsem zvedla. Chcem si jít. A dej. Pojď, Luky, pojď, běž. Luky, zrychli to! Páťa. Tak, Patíku. Kaž se, jak to umíš. No, krása. Jaj, škoda. Hezky viděla. Nebo ptátku už teď dál, ale na ty míče nečekáme. Ty čekáš, že ty tebe dopotájí. Na slavnosti. Ale víš, to bylo maličky, když je to možná. Ale to podávají nahoru takhle. Pěkně jsi to dal. Nenech se. Klouže. Hráč! Tlačíme ho, ukazí to. Kájo, musíš tam jít. Nevadí, pojď. Tak ukaž se, ty dítě. Dávej! Ty, jakýho góla si mohl dát? Sám. A ty jsi šel přímo na brankáře.
Rozdej to! Podívej! Soupeřovi rozdal. Hele. Vyčele! Celou dobu tam byla volná strana. Nepodívaj se. Vašíku, prosím tě, běžte trošku na stranu, děkuji ti. Máro, vystup na to. Čověče, co to bylo? Má se jít dlouhý podáně. Dáš to na dlouhou. A se otočíme, sledujeme jí. Je to na zemi, proč na ní nejdete? Co čekáte? Mary? Pojď ale, pojď! Járo, zaber! Propad si! No kluci! Dáte si srandu? Tohle to je doba, když se otočíš. A ty Hanziku, vůbec to do strany a hraj pozorný. To práva kouřenická. To se těžko zpracovává. Nedávej si přednost! Dej Matějovi! Naskoč! Po zemi, ty míči! Doba. Kurvajs. Nemáš moc času. Jary? Měl čas. Jdi je uhonit! Zblbnou to! Pojď! A máš... Mati! Stávej, ale stávej! A dej druhá! To na druhé straně hráč! Tam vystoupí. Hugo, schovávaj se, nehraješ! Máro, hraj ten střed. Kluci běhají za tebe tam. Napijím se kluci. Jo, nečekej. Ty proč? Takže zbytečně se toho zbavuješ na slepo. Vašku! Tak Páťo, Jo, ukaž se. pojď si pro to. To bylo Škoda. Pojď, jedem! Klouže nějak. Hodně. První pohyb dobrý, ten druhý špatný. Neviděl jsi to ani. Vystoup! Mene! Nehraj to! Schováváte za hráče, Veno! Měl jsem Ondru! Vena! Veno, co? Ten míč jde proti tobě! Ondro, záda! Páči. Jdi dopředu, běž dopředu! Pátě na vénu! Jaríšku? Na vénu! Točí to! Máme! Lukino, vytáhni to tu. Tady to Páťovi! Víťo, neucpávej to, nech to v ty šířce. Tak Páťo. Luky! Pani, Na vénu! tady máš hráče! Víťo, Páťo, jenom na zemi, jo? Pojď to! Tak, to je ono. Krásně si teď. Páťo, ale utíká ti to za čáru, sleduj to. Vidíš tam? Žandra! Kluci! To je ono právě, nemůžeme to skočit. To byl Páťa. Luky! Ale vy hrajete oba na jedné straně. Ano, máme, koukej, sleduj. Pojď Honzo. Ale pojď, dej mu prostor nějaký, kam ti to má dát, ukaž mu.
Luky, vystup na ten. Au. Auty. Ano. Tlačí tu kličku. Dobře, Lukáš. Tak. Dobře. Ano, nestrkej. To jsou fauly. Ano, předskoč, to stačí. Co? Co je zálobe? Všude! Odskok, odskok. Nikdo na to nejde. Aťo! Tuku! Pojď, pojď! Na bránu! Tak, Luky. No. Na venu! Víťo! Škoda, škoda. Míšo, koho vyjeli? Hraj, dělej! Tu máš v ruce, jak to hoď! Pojď blíž tomu hráči. Podívej, tam pozdě. Nefauluj. Palívač! Zastavuj se. Stýrko! Předskoč! Jdeš, Matěj. Jo, dobře. No to prostě, to je takový právě ty tu hlavičku jste neuzákli. Tam dáváte na světu, ve spálení jste stali na to sami, tady teďka patří hrát ta stavětí. To přece to nebyl od nás. Zaber, Matěj! Zpátky. Víte, kde? Taky. Jak jsme trouhelník. Ty jsi v pozici, kde máš tu spanou bránu. Jsi to na bránu, přitom bude na trouhelník, ty ten sám. No, hrem za no, za to bude to asi. Pojď pro ten míč, ať hrem. Hlavně, ať už neprší. To je lepší, než to 4. No, tak teda pánové, co to bylo? To neproměníte. Pojď do něj! Pojď. No, Mary. Kdo tady je na vršku? Co to bylo, prosím tě? Pojďme si ještě dáš. Pojď do strany, pojď do strany! Teď se hraje 24, Peťo. 24 minut. Matěj! Matěj! 19,5, 19 spíš. Matěj! Matěj se probral. Matěj! Pojďte teplice! Sluníčko nám vylejzá, chlapci. Dostaň to do šířky. Nahraj si, nahraj si! Messi tam je sám! Tam máš. No, překombi. Přeskočit! Messi! No!
Matěj zase. Tenhle. Vedni tu hlavu, nekoukej na zem. Proč mi si nevyhovíte tady? Radši si tady perete. Zbytečně. No, sluníčko, už bude. Žádný mraky nevidím. Krásně mě to hřeje. No, už je to pryč, už nebude pršet. Už nebude pršet. OK. Jsou pryč ty mraky. Ne, no, předskoč, získej. Nezakopávej. Černí budou hrát zprava, bílý zleva a na židli číslo 1 nastoupí Sparta proti Brnu a Sparta bude hrát zprava. No! Jakýho ušouranýho! To nemyslíte vážně, pánové! Pojď, Páťo, Páťo, doběžu tam, dělej. No, jestli to... No, Ondro! Čuj! Jo! Pěkně, kluci. No, takových šancí už bylo. Jo, hraj. Ondro, pomož mu. Páťo! Ne. Hraj. Zada! Páťo! Díky. Předskoč, Páťo, nestrkej. Podívej. Kluci, prosím vás, běžte mezi záběry, děkuji vám. Už máte trošku vejšku, no. Tak co? Jej! Jsi zkoukal na okresní přebar? Tady je kraj, Luky. Já to mám stáhnutý. Jo. Pojď dopředu s tím míčem, pojďže. Jste dřeváci, proto hrajete okres. Tak, Veny! Jaj! Jo, tak ještě 2 minuty asi, no. Škoda! Hraj. Luky. Neslyší ani píšťálku, jak je zabranej. Na tom žlutým! Na žlutým! Veno! Ty! Necháš předskočit se nebo co? Tam nenabíjej. Ty jo. Pojď. Předskočit. No, tak teď tady vidím akorát. Chlapce. Super. Dobrý borci.